Čuste? Moje jméno je CZ21SL a já vás vítám u tohoto videa. Asi týden zpátky jsem vydal short, ve kterém jsem řekl, že za každý odběr z toho videa postavím 5 TNTček. Na videu těch odběrů přibylo strašně moc, za co vám strašně děkuji. Jinak na pozadí stavím bunkr pro vesničany, protože každý like znamenal jeden obsidian na bunkr a každý druhý komentář či každých 100 zhlédnutí byl jeden vesničan. Celkové stavění je docela šílené v číslech. Tak to nějak vypadal můj inventář před stavbou. Video je 16x zrychlené, protože jsem to stavil kolem půl hodiny. Jinak vám chci také poděkovat za všechny odběry, které z horty získávají. Asi tak 2 týdny zpět tu bylo kolem 210 odběrů, nyní už jsme je kousek od 400. A TNTčka už jsou nyní jen udělat jmenovky a spawnout vesničany. OK, jdeme odspálit jedička, snad viličři přežijou. Já jsem survival ještě. Tak a... nevím, co se stane. Však si nic nestalo skoro. Já, protože on vybuchuje trochu. A to je všechno? To je vážně všechno. Ne, ještě to mám vybuch. No to zničilo to skládu, když vyskakujou, jo? Ej, viličky, přišli to volně to vaše kamarádi? Máte někdo jméno? Ne, všichni přišli jméno, tak to je zůstný. Halo, přišlo se to někdo. OK. A ty řekl pravdu, vůbec jsem nečekal, že prostě se stane jenom tohle. A to bylo 455 TNTček a udělalo to takhle malý výbuch. Víš jako? No je to fakt malý výbuch. A tady koukám, že i TNTčka hrozně odlítala do okolí. Ale co prostě? Teď jsem viděl, že lidé TNTčka, co? Jo. Jo, TNTčka teda odletěla někam dozadu a... Baha! OK, tak... To je ten výbuch. To je krásná klec, zlomeno bunkr. Proč máme se pořád hitujou veličři? To je jedno, to je prostě... Co ta zlova? Ha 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 ha